Chceme, aby do Prahy jezdilo méně aut. Ale nechceme to řešit nějakou negativní motivací. Aby do Prahy jezdilo méně aut, tak ti lidé musí mít někde možnost zaparkovat. Proto chceme investovat do parkování P plus R na kraji Prahy, ale samozřejmě v této věci chceme oslovit i střední Čechy a samozřejmě i stát. Zdravý selský rozum a nějaký logický systém nechceme vrátit jenom do těch modrých zón, do té jedné parkovací zóny. Tyto volby nebudou pouze o vedení Prahy. Tyto volby jsou i referendem o pětikoaliční vládě. Řekněte jí ne. Řekněte ne nekompetentní vládě, která kašle na lidi. My vám v této energetické krizi pomůžeme a třeba v Praze udělám maximum pro to, aby jsme snížili vaše náklady. Energetický sociální tarif ve spolupráci s Pražskou plynárenskou, dočasně MHD zdarma, anebo jedna parkovací zóna. A já udělám úplně všechno pro to, aby za mě bylo líp. Sdílejte prosím toto video.